Kaš. Jo, můžem, jede. Tak jeden. Co to? Já jsem... Tam je rollbacky, tyjo. Ale nevadí. Až tak? No, já jsem chtěl třikrát dozadu, a to je tak. Tak bacha na ty rychlý pohyby, no. To bude dlouhý, protože já tě nezabiju jen tak. A teď mě jedním impalem trefíš a je konec, vole, takže. No, no, to nakonec nevypadalo. Bude dlouhý a když už tě možná dostanu, tak dostaneš preparačku. Prdele, Fíro. No, tak tohle bude dlouhý, protože... No, já musím čekat, no, mě si nezbýváš, prostě až do mě nalítneš, ty. Já nemám rychlost, já tě nemám šanci dohnat, takže tady je to. Ale kdybys do mě šel agresivně, už jsem byl tisíckrát dole, jako to ti můžu říct předem. Agresivně zažil, ale taky nemůžu. No protože ty máš ten smoke, udržíš díl než já, než Spirit, že jo, takže... Když se do mě trefíš jednou, tak bude konec, jo. Protože takhle... Uvidíme. No vidíš, já teď jsem ani nezmáčk. Nezmáčk. Máš Spirit Vessel. Oj, to nevadí, ne? Tak, 1-0, teda 0-1 z mýho pohledu. To je právě ono, že... Jo. Je právě v tom problém, že já nemám damage. Že já tě třeba jakoby nakousnu, ale nemám šanci ti něco udělat dál. Proti tvýmu běhu prostě nemám. Ty se teďka zregeníš. Vlastně a... Viděl jsi. Či mě kurva fíru, ale ty máš tu echoing fury. Tak jako já tě fíruju na schvál, ale... Nejen tím, ale vidíš to, já ti nedělám žádnou damage, to je prostě... To je prostě v háji tohle. Prostě nemám šanci tě nějak jakoby nakousat. No a už tam byla properačka, už je zase konečná.
rychle, prepáč. Prostě fakt problém. Fakt strašný problém, kde něco udělat. Že čili to bude to strašně dlouhý, ale dáš mi 9-0. Tak pojď, sejme mě. Já tě nechci provokovat. Potřeba bych jiný skill. No jako u mě je to velice primitivní. Já nemám damage na to tě jakoby ubít. No ale to říkám, prostě nemám, já tě neprorazím skrz tu preparačku a... A ty za chvíli zase budeš mít. Už jí máš co? Přiznej se, no jo. A nebo lahvička. Jo, vidíš, já mám lahvičky. Ne, to je srabár, nepoužívám. Dobře, tak prostě půjdu takhle, no. To se nedá nic dělat, ty ves. Prostě půjdu po tobě a budu dostávat impaily, vole. To jediná šance není. Prosím, zapte mě někdo, já mu vůbec nic nedělám. Ale kdybych měl trošku větší běh. Já chápu, že ty nemůžeš se soustředit ani mluvit, ale mě to kecá furt nonstop. Já s tím problém nemám. Už můžeš mluvit? Už se tady. Tak. Furt ne, jo. Kam mám jít? Tak jdu na vrch teda. Jo, tak jo. To je prostě jenom o tom, že já tě musím jednou trefit a mít pak velký štěstí. Ty mě v podstatě bys měl mít šanci mě jenom obstřelovat. Lehce se to kecá, už se to dělá, co? Ale já mám splněno. Dal jsem kill, což jsem si dal jakoby cíl teďka ve všech zápasech. Já jsem nesvájský, what the fuck? Tyva. Tohle mi připomíná dobývání Stalingradu, tyjo. Ach jo, odkud do mě asi chodí damage, odsaď.
Kde pak si? Kde pak si? To se není možný. Přiznej se, lahvička. Ne, preparation. Tak teď to byla preparace, jo? Takže to byla lahvička a preparace, oh my god. Ne, no preparace. Tak to jo. Ježiš, já mačkám špatný skill. Ale už se mi to stává méně než dřív. Hele, dělám ti vůbec něco s tím? S tím tím, ty. No, je to náročný, je to náročný. Veď. Je pak je pašák, kam pak se mi schoval? Tamhle se mi schoval. Nestřelej! No, to bude dlouhý, chlape. To bude hodně dlouhý. Tak tohle je ale peklo. Tohle je peklo na zemi, jako tohle to.
Zmizel mi, a tady ho máme. Jsi venku? Jo, dobrý. Jak často tu preparačku máš? Asi dřív víc, než se k tobě dostanu, co? Je to 40 vteřin. Ty jo, to byla láhev, co? Já nevím ti, chlape, ale tohle vypadá špatně jako s náma. Jsem mezi čase změnil dva skilly, ale potřebuju třetí, ale... No, je to... Já s tím nic dělat nemůžu, byť je jako v tomhle ohledu dost jako... Já nemám co měnit. Já prostě nemám co si tam jako jinýho pozměňovat nebo dát. Mně je to prostě takhle daný. Já moc skillu jakoby na výběr nemám. Co změnit. A i kdybych možná něco měl, tak já prostě na to nemám damage. Ty pičo. Ach jo. No to je to, že jsem se zasek teďka, ty jo. Nebych se nezasek. Já jsem prostě úplně přestal všechno dělat. Je, ale nemám křídla, jak to? Nahodit. Vítej na streamu. Ach jo, ty jo, se na nevej dusí. Když jdu do tebe hodně agresivně, tak jdu k zemi a nemám na to tě tam prostě dorazit těch pár bodů. A když vyčkávám, tak je to v bledě modrým, ty jo, jako. Preparace. Ty vole, já už jsem tyho myslel, že řeknu půl vteřiny předtím, než to konečně dostanu.
Tyhle, víš co, já když už tě doženu, tak máš preparačku nabitou a je prostě, a je to váj. No, teď jsem to zmáčkl úplně blbě. Myslím, že k Mekovi se dneska nedostane, tyhle, jako na Meka. A na jeho zápas se mnou. To je tak nějak jakoby jasný. Protože ty už teďka máš preparačku nejspíš nabitou. Nejspíš určitě. Já, chlape, nevím, co budem dělat, až se po půl hodině nezabijem. Prdele. Ok, jo, no, tak to prostě dějí nálet, já tu budu stát. To je jako šance, bys mě zabil. Já na to nemám damáš. Kdybych ti něco udělal. Krytnul nějaký hunt nebo baty. A já mám snad nějakou damáš na to, abych něco udělal? Nemám. Rozhodně máš větší s tím impalem a tak jako mnohonásobně větší než já. Já mám jako overtime, já tě jen tak, pokud se ti nedostanu úplně přímo k tobě, ale úplně, tak já nemám šanci ti vůbec nic udělat. No a já zase musím jít přímo k tobě, abych ti něco udělal, takže... Jak to máš impale? Já ty psy mám skoro furt mrtvý, takže. To vidím, jaký máš mrtvý, se snažím, právě celou dobu se snažím zabít a... A kdy se ti to Hovno. daří? No až se mi to podaří, tak si vyváš nový akorát. No, to je stejně jako s tvojí preparačkou, takže tam si nemáme jako co závidět, ty jo. Mám vyskočil ven, no. Píš, akorát toho z tvého klona jsem zabil. No, já tě prostě nedoženu, víš co, ty máš málo HPček a já se k tobě nemám ani jak tě dostat, prostě, k tobě. Že i kdybych měl damage, což nemám. Já myslím, že tohle nemá vítěze, ty. Zkusíme s tím něco udělat. Tak můžeš zkoušet změnit skilly. Já nemám jako za jaký, víš co, v tomhle je docela omezen. Já prostě nemám za jaký.
Jediný, co můžu jít, je prostě za tebou, tupě. A doufat, že tě někde nachytám. No, tak to je super, ty. Tak já budu stát na místě, ty to prostě běháš dokola, já chápu, že musíš, ale to prostě nemá, já tě nevím, že by tě nedoženu, čili já tady budu stát, přijď si pro mě. No, asi je na čase změnit skilly, tyhle, protože... Jsi? Já docela v úvozovkách předvídám, kam půjdeš, ale nemám šanci, nemám jak ti jakoby čím dát. To dlouhý. To ti tak nějak můžu zaručit. Šipečka. Tak jako já nemám jak se k tobě dostat. Na blízko od toho taky dělat nemůžu, takže jediné, co můžu zkoušet, jsou takovéhle hovadiny, jako šipka proti Demon Hunterovi, které mi všechno uhne. Protože jako já jinak nevím prostě co. To je strašný, ta fialová barva toho skillu. Nebo strašná, jako šílená. Pojď srabe, pojď srabe, mám novou speciální zbraň přímo na tebe. Kam šel? Kam šel? Ah, tamhle, pejskové. To ti asi nic nedělá, evidentně. Thank you.
Myslím, že máme Houston problém, ale co myslíš ty? Já doufal, že budeš mít damage. Že mě jako dáš. Nemám za to, za to pár milionů nedám tu damage. Tak s pár milionů jsem tak nějak nepočítal. Spíš jsem myslel, že budeš mít o trošku větší než já, že mě nějak jakoby dokážeš sejmout něčím, prostě nevím čím teďka momentálně. Prostě něčím jsem doufal. Kam zas běží, ty? Teda, co dělám, kurva? Ty on má zase preparačku. Ne, to právě to byla... Už není, že to preparačka jsem postaral, pravda. A kurva, kurva. Prosím tě, co je čí, se ti nic neděje, ty vole. Ne, že já chci něco vymyslet, tak přemýšlím, že jsme se postavili ne, do rohu a to, trošku se to přemýšleli. Musím běhat, tak si moc přemýšlet nemůžu. Jako nevím, co chceš vymyslet, ale mysli rychle, protože mě to neustaví, neustálý běhání za tebou nebaví. Ne, že bych si stěžoval, ale byl bych rád, kdybychom to tak do 2 hodin odehráli. To bychom mohli zvládnout, ne? Kde je jo, tam? Ach jo, ach jo. Já větší damage mít už nebudu prostě, já nemám šanci jako v tomhle ohledu něco s tebou udělat. Takže jakoby je to o tobě, ty jo. No já ale fakt nemám jako co ti udělat. Ale to tvý neustálý zdrání mě fakt štve. Vím skilly, ale co chceš? Bez skillu těžko se mi něco hraje. No, jenže tohle už by se dalo označit jako pasivita, tak bacha na to. Když půl minuty běžíš a nedáš proti mě ani skill, tak... Víš co? Aspoň proti mě nějaký dej. Hovno. Jiná. Oh, tak je dobře, já se prostě soustředím na sebevražedný nálety jednou za půl minuty. A ty si tady ubíhej jak chceš. Protože takhle se to nedá. Мама.
Ale tohle mě nebaví tě nahánit, chlape. Udělej něco, bys mě zabil prostě, ty jo. Ty vole. Prostě tak, udělej fakt něco, bys mě zabil. Fakt jednoduchý, no. Jo, Vilmíku, to se ti kecá, ale hůř provede, když prostě na to nemáš. Víš? To už se tady zkoušelo, ale... Nevyšlo to. Říkáš nic nového, ale já na to nemám. A to je problém prostě. Jasně, ty řekneš, že něco mám zkusit, jenomže když já přijdu k tobě, tak ty mi dáš firebety no, a jasně. Zdechnu. No. Ano, já vím. A tak si jsi Demon Hunter, ty střílíš na dálku. Ty na dálku nic nemáš, já vidím, že? No mám, ale já jsem trošku o něčem jiném. Ty můžeš střílet a střílet, já tě musím i najít. Problém v tom, že ty máš na mé poměry moc disciplíny prostě. A už jsem skoro nepřipadl pro paliště. Konečně, tyhle, já už spotřebu o 3 truce. Mám jít nahoru nebo dolů. Já vedu 2-1. Aha. Už to ani nepamatuju, ty. Kurník. Chceš dolů? Že typu, že asi jo. Až budeš dready, můžeme jít. Ach, já chci něco vymyslet. Go. Pojď, Mudl, nezdržuj to. Nezdržuj to. Já se taky mým skilly ve fightu, takže... Tak to.
Kam šel? Tamhle šel. Tak to bylo co? To jsem viděl nějaký, dobře. To byl nějaký divný kryt, tyjo. Já jsem dal... Jel před tím a... Zdraž, šrabe. To není fér! To není fér, monstra! Takhle. Ale já prostě vím, že tam přijdeš, ale já tě prostě nesundám, protože na to nemám damage. Já jsem prostě viděl, že tam poběžíš, ale jak jsi viděl, vůbec nic jsem ti neudělal. Tak já vím taky celou dobu, kde jsi, a jsem tam tě, no. No to jo, ty víš celou kde dobu, kde jsem, ale třeba teď jsi krásně naběh, prostě, úplně v zatáčce jsem si tě vychytal a dal, což sice jako byla nejspíš náhoda, ale prostě... No a to já ještě najdu, tak bude preparačka. Nebo lahvička. Všechno dává ten fír, ty prostě. No, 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 ale nechám tě. Tam si jinak nesmí, jo? Já jsem tam mě hodil fír, jo, to jsem pak v pořádku, nic nemohl dělat. Pořádku, jestli to byl fír, tak nemohu. V pohodě, v pořádku, nic se neděje. Jestli jsem tam fírnul, tak je to jasný, že to ne, za to nemůžeš. No, třeba jako tohle, no. No jasný, teď v pořádku. Prdele, já se vůbec netrefil ani klávesy. No. A nevím, ty škoda, že se tady nejdou používáš lahvičky nebo ne? Samozřejmě. Škoda, že se tady nedají vypoužívat. A nedají, já jsem ty, jsem se skoval. No, nedají, nedají, nedají. Já nevím, ty tak nedáme si třeba, já nevím, jestli nám to nepůjde dlouho, nedáme si, já vím, že se tobě chtít nebude, ale já to nechci dát do půlnoci. Třeba nějaký pravidlo. Že třeba si nesmí ty lahve, třeba když se do hodiny nějak nedáme. Šestí. Protože... mu stačí ten regen, co máme jako.
No tak to je zlej sen prostě, tyjo. Prčic. Se obávám, že není v mých silách ti něco udělat. Ale ne, ty mě zabíš, ale já tebe ne. No, to je, že ale... já mám skill, ne, že to ti má hodit aspoň ve víc než ve dvou třetinách případů ti mám dát stun, no, ale jsem ti nedal stun už 10 pokusů. Ale... Tak ti nemůžu dát knihu. Víš co, na co mi dáš? Když tě prostě nedám. Prostě nejsem schopný ubít. Ne, blbě, všechno špatně. Mně prostě chybí pohyb. Já kdybych tě třeba na půl sekundy dohnal jenom. Tak bych ti třeba i dal. Teď takhle je to, abych tě zabil, je to strašně o náhodě. A když už ti to dá ránu, tak prostě už dávno máš nabito, že jo? No, už je zase zpátky full, ty jo. To je prostě peklo. Peklo na talíři, jo. Jako já už do tebe agresivně jít nemůžu. To bys musel dělat v ofenzivní spirit. Jaký ofenzivní spirit, to já mám vše, já jdu, já jenom za tebou běžím, tvoje risku, IKáčka, všechno, když mě trefíš no, tím impalem. Ale vidíš, že když ti dám kryty, tak tě stejně nezabiju, no. Já stejně jako já dělám ofenzivní ten smoke, tak ty hold budeš muset dělat ofenzivní spirit, no, nebo já nevím. Já nemám, já mám 4 útoční skilly, tyva. Já už prostě ne, víš co, já ani no, nemám... Ale říká, víš, že se musíš dostat ke mně na blízko a tam mě hodit baty. Ty mě musíš okrytnout, no. Ty baty mě nezachrání, protože ty si ne, hodíš... Ne, ty mě zabijou. Ty si hodíš walk a ty si hodíš ten smoke a je konec. A zmizí to z tebe. Konec, ty trvají díl než smoke. Tak si hodíš 2. No, hodím si 2, jenomže to třeba už 2 třeba nemám... Ale já jsem to zkoušel se na tebe dostat, ale prostě ne. Vyšlo mi to... Já bych potřeboval totiž mít takže plnou, abych mohl nějak efektivně zaútočit. Tak bych musel mít plnou disciplínu a ještě nabitou preparation. Pak bych mohl jakoby furt skrinovat vedle tebe. No protože i když běhám okolo, tak ty mě tak musím utíkat, dávat smoke a všecko. Takže nakonec nemám tu disciplínu, nakonec si musím použít normálně na to. No, tak to budem honit dlouho. A už já se fůl. Blbý láhvičky! Já nevím, já prostě půjdu, tak neurčím chcípnu, ale prostě... To jako... Teď vůbec nevím, jak jsi umřel. Co tě zabilo? No na baty, co jinýho? A nedal, já jsem tě trefil? Preparation. Trefí cokoliv, ale co chci. Já vůbec nevím, že jsem tě trefil batama. To bylo. Kam mám jít? Nahoru nebo dolů? Běž třeba nahoru. OK. Já vůbec nemám ponětí o tom, že jsem tě těma batama trefil, ale no vůbec. To je jedno, no prostě je spamneš a když jsou dostatečně blízko, tak prostě to dostanu, když dostanu kryt a nevykryju to dvěma smokescreenama, tak jsou hajzlu, no a teď jsem měl preparation, ale nevím, mačkal jsem něco a asi ne 4. Do prostředka nenapsal jsem go. Nevadí, napíšu v prostředku, jste na akcept. Dobrý, já jsem šel dolů, dobrý. Dobrý, tak jdem. Je to strašně o štěstí. A jo, teď mít trošku malinko větší damage, kdybys měl, tak o 10 000. Tak si myslím, že by to šlo.
Co myslíš ty? Jsem tě vůbec ničím nehytnul. Jo, já jsem dostal, ale já mám smoke screen, že jo? Teda, no, víš co. Ale to ne, tak jsem tě nehytnul. No, já jsem to zmáčkl v okamžiku, co jsem schytal první ránu, jakoby. Takže, nevím, jestli sně... Nevím, ale HPčka mi poskočily, ne? Já jsem si to fakt teďka nevšiml, nevím vůbec, nemám ponětí. Jsem tě trefil, ale jestli se nepletu. A to nebyl krytový. Já kryty nemám, já mám kryty nějakých 15%, ani to ne. Jo, to já jen tak nekrytnu zase. Já blbý lahvičky, nenávidím lahvičky. Tady se rustím. No, mít trošku damáž, tak možná jo. A taky nebej ta mapa tak extrémně velká, aby jsme si půl roku nehledali. Tak možná by to i vyšlo. Protože když ty mě dostaneš na půlku, nebo já tebe, tak pak se hledáme tak dlouho, až jsme zase fůl. A teď tě tady v tom rohu nikde nenajdu. Najdu. Tyhle, kde je zase? Kde je? Kde jsi? Možná bychom spolu mohli jít zafarmit, aby jsme si dropli nějaký věci. Co myslíš? Tak jako musíme si pomáhat a vzdělávat si, že jo? Já ti zkusím poradit jak na mě. Ty mi poradíš jak na Demon Huntery, víš co? Tyhle, tak ale něco už bychom asi... Kam si šel? Sem si šel. Oh, jo. No, no. A když už to, tak zase lahvička, že jo? Ale byl pěkný krytový, že já jsem se musel proti tomu použít. No, jenže teď tě budu půl roku hledat, protože budeš někde v rohu, že jo? Aha, jsem ti nedal ani hovno. Ale měl bys... Možná bys měl útočit trošku častěji, malinko.
No, jdi se, já ti nemůžu dát, já jsem si Já dal to chápu, sharpshooter, hele, já celý. jsem si dal sharpshootera, abych aspoň když zautočím, abych něco dal. No, to znamená, že já musím počkat na full a pak ti teprve můžu dát, Hele, já s jenomže. tím problém jakoby nemám, ale když Ale. budeš hrát s jinýma hráčima, můžu se s tebou začít hádat o pasivitě, jo? Tak jenom, abys věděl, jako, já to přežiju v pohodě, já to chápu. Jen tě upozorňuji, že někdo by tohle zdrhání non-stop mohl brát, i když tobě jakoby nic jiného nezbývá, já to chápu, tak by to někdo mohl brát jako pasivitu. Tam by prostě mělo platit, že prostě během, já nevím, 20 sekund prostě aspoň párkrát zaútočíš. Aby se s tebou pak jakoby nešlo hádat s tím dotyčným člověkem, že něco udělal nebo neudělal, víš co. Kurva kamás. Teď zrovna to hodí. Jsem posrané. Ne když mám. Tak já jsem, protože jsem viděl, že se zdrhal, potom stanu pryč, no tak jsem neměl jako potřebu mačkat nic ostatního. No, já jsem stejně právě nebyl nabitý. Ach jo. To je to no. Tady by prostě dobrý jako věc třeba na PvPčko by měl mít prostě 24 movement speed maximální. Aby prostě byl schopný některý potvory jako je Demon Hunter dohánět. To jsem teďka vymyslel, teď zdechnu, jo. Já jsem něco změnil, ale to projeví, tak zdechnu. No ale jestli budeš zdrhat, tyhle. Píče, ne, vole, kurva, no tak zdechnu dřív, no. Ach jo. Zdravíme super ovce na streamu. Ach jo. No, no, to mění během prostě, s tím se musí počítat. Já on teda nemám zrovna co měnit, jo. Ten věč je fakt jako hodně osekaný. Já mám tak 3-4 skilly, co jdou používat. A tím to hasne. Tak pojď. Let's go. Come on, já vím, že Jo, čekáš jo, ty jo. vteřiny, ale pojď. Ať jsme férovo. No já ti nevím, ale tohle je jako dobrý, jak máš obranu, ale jestli mi to něco udělá. Ale tak a co mám jako, jak aspoň něco vyzkouším, no tak. Jo, teď v pořádku. Zkoušej. To jako když ti nic jiného nezbývá, tak co se dá prostě dělat, že jo? No, ten mě zabije za půl hodiny tady toto, kurva. Zabil bych tě rychlejc, ale nejde mi to. Ne, jakože ten hon dvoje trvá půl dne a místo bych se regeneroval, kurva. Že co to? To ještě rollbacky. Ten, co jsi teďka dal, jako sice ustojíš asi hodně, ale zabíjí tě to. Povídá. Ten smokescreen možná proti Barbovi, kdyby si šel jakoby do nějaký defenzivní, třeba se štítem. To mě urenduje, to je jedno. Tak máš slušný regen, jestli mu to vyloženě nekrytne, tak by nemusel. Ano, tak já to mám s Barbarem naštěstí dobrý, proti mně, jako proti Vičovi, ten rend zas taková bomba není. Ach
A tak hele, potom někdy třeba zítra, pozítří spolu trošku potrénujeme, jo? Zkusíš se na mě nějaký věci a taktiky navičit, A abys to věděl. skončím teď? Skončím teď, víc už toho zkoušet nebudu. No, jo, no. Jako můžeš si zkusit, že bys se trošku méně bránil, aby si zkusil nějaký možnosti, co tě napadly třeba. Nic takového, to při další smrti. To funguje. Ty dáváš hrozně pozdě, proč jsi nedal dřív? To má cast jako jo, to si nemyslíš, že to jde tak jednoduše. Ne, to je jednoduše, však tak mě zabije vždycky na publiku. No, to je hezký, ale není to tak jednoduchý, já Jak nemám to je attack jedno? speed, čili můj cast Teď máš není zase one taková. handky, oni to vykástil ze Scornem, ty jo. To ano, ale je to pomalé. Víš co, ten skill nějak někam doběhne, pak chvíli reaguje. Skoro nic nereaguje. Kolik to máme? Proč tam stál teďka? Tak co, to je úplně jedno kam jdu. To mě stejně sežere až to do Předtím, piči. jak si jel ten hangering a jak si utíkal a střílel ten hangering, ten mi přišel nejúčinnější. A teď jsem tě ani nikam neposunul. Ale jo, dost častokrát, jak si do mě udělal ten nálet vždycky. No jo, jenomže to dělám A... nálet, a to, protože jsem měl sharpshootera. No, No ty jsem udělal jasný. nálet, dal jsem nějaký damage, když jsem tě náhodou trefil, no ale pak jsem stejně musel být pryč Jasný, a no. co se zregeneroval. Tam je asi máš málo disciplíny, nebo já nevím, Ne, protože to mám dost. když si do mě nalít, tak si mě třeba sklepil, třeba na půlku, možná i níž, a tam bys potřeboval něco, čím bys mě dorazil prostě. Kurva, já se tady motám v piči, jo. No proto tady s tebou fajtím, že jo? Protože to No není já na to mě. rollbacky, já to je jedno. Aha. A máš blbej ping nebo dobrý s Ne, pingem? dobrý je to. Tak ho klidně Jenom můžeš když dá, přerušit. když moc, ne. Jenom když dám moc zuřivě klikám, tak pak stojí na místě blbec, no. Tak výborně, to jsem Ono. Jo, takhle. Mám jít dolů? Nebo ty máš radši spodek, jak jsi říkal. to je stejně, se prohodíme, že jo? To ono. Ale ty změny, co jsi měl předtím, nebo hraješ to víc agresivněji? Předtím to bylo trošku... Tohle je nejagresivnější, co můžu jako zahrát. A ty to bylo drsný, viděl jsi to, jak jsme jeli proti sobě? No, super. Oba dva jsme stáli a... To je chvíle, kdy máš použít agresivní Spirit Walk a hodit mě prdele. Nemám. Posraný baty. Nemám Spirit Walk, víš co. Já vidíš, hezký spirit. Když ten Spirit Walk není, jak se blbě háže, jakoby. A ono nezapomeň, že ty baty nemůžu házet, jo. Oni si na začátku vemou 220 many. A když používáš další skilly, tak prostě dost často se ti stane, že těch 220 many na to zmáčknutí nemáš. Jo, to teď jak to takhle jakoby upravili, jak to není zas taková sranda.
Výborně, ještě i s Fearem. Zero disciplína. Boom! Eta. No, no. Tak kam chceš? Nahoru dolů, když jsme tady oba? Konec. Jo, on je to 8-1, pardon. Ale jo, dobrá hra. Sice experimentuješ, já teda taky. Ale dobrý. Když malinko pořešíš damage, si myslím. S tou disciplínou ty máš fakt hodně, ty můžeš ubíhat a nabíhat.